No, první poločas byl z naší strany strašně opatrný, trošku tomu přispěl i terén, který byl dost nekvalitní, takže nám chybilo to, co bychom chtěli tady hrát, kombinovat, udržet míč. Pravdou je, že domácí tým byl houževnatý, vytvořil si spoustu standardních situací. Pro nás bylo dobře, že první poločas z nich nevyužili nic. Dá se říct, že i v druhém poločase to bylo více bojovní utkání, než aby bylo nějaký kombinační. Podařilo se nám potom vstřelit branku a samozřejmě domácí tým svou houževnatostí v závěru svým způsobem asi zaslouženě vyrovnal. Myslím si, že to utkání bylo víc bojovný než fotbalový. Vy jste přišli o hru v 91. minutě, to ale vždycky zamrzí asi hodně, nebo jak to berete v tuhle chvíli? No, samozřejmě to zamrzí hodně, jako dá se říct, že jsme si věřili, sami jste viděli, že i když na ten roh jeden, co kopali domácí, šel i brankář, že jsme mohli dát na 2-0 a opravdu to, co se říká, nedáš, dostaneš, se potvrdilo. Bylo to škoda, domácí hráč se tam obtočil kolem našeho obránce a trefil to velice dobře k tyči.